Tak teď si hrajeme, teda teď si rozbalíme Panini Rookie Anthology. Je tam 10 balíčků po 5 kartách. A jako poslední si tady necháme ty crowny. Tak teď si ještě nahrává druhý video. Nebo teď si ještě nahrává teda první, druhý se nahrává, to je teda pomalu. Tak jak jsem říkal, 10 balíčků po 5 kartách. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. To škoda, ty ročníky předtím měly ještě bonusový balíček. Což teď už není. Tak tady vy, tady u těch většinou těch Rookie Anthology, myslím, že v každém balíčku něco je, nějaký insert, nějaká lepší karta, nějaká memorable. Řadovka se bude jenom projíždět, takhle teda vypadají. A je to San Jose, Edmonton, tady Score Hot Rookie, Rasmus Ristolainen pro Buffalo. Tady Bobby Ryan pro Ottawa na Prism, na updateu. A tady Columbus řadovka. Minnesota, Boston, tady Hot Rookie Score, Magnus Helberg pro Nashville, tady další update pro Chicago Rookie, Sean Lalonde, tady Calgary. Tak zatím obsahem vlastně balíčky, tady tam akorát ty updatey teda. Skoro Hot Rookie, tak Prismy. Takže Minnesota, Anaheim, tady zase update v Prism verzi, Rayleigh Smith, číslo 303, je to pro Boston, Rayleigh Smith v updateu, ještě Prism verze, a tady je pro Montreal, taky update, to Daniel Briere pro Montreal. A tady Columbus řadovka. Takže řadovka Chicago, Pittsburgh a tady další update. Rookie Prism verze. Jerry D'Amigo pro Toronto. Rookie v Prism verzi. Jerry D'Amigo pro Toronto. A tady další update rookie. Luke Gazdič pro Edmonton. V základní verzi. Tak, Alex Ovečky na řadovce. A tím to teda máme jenom ty updatey. Šoupnu, takže řadovka pro Buffalo, Sidney Crosby na řadovce. Tady je ještě update pro Edmonton, Select Will Acton, rookie. A tady je, jo, tady ještě máme, aha, tak tady jsou dvě lepší karty, tak tady je rookie Taylor Fedun, limitace 7/81, rookie pro Edmonton Oilers, Taylor Fedun, Titanium, krásná karta, a tady ještě Hot Rookies, Retobera pro Colorado Avalanche. Tady ty řadavky. No,
No, ten balíček už byl lepší. Tak řadovka pro New York Rangers, pro Chicago, tady Hot Rookie, pro New York Islanders Brock Nelson, tady update, podpisovka pro Anaheim Ducks, Hampus Lindholm, to rookie podpisovka, je to černá, ale je to bez limitu. Tady ty byly bez limitů, pak byly myslím Prism 25, pak Finite, ty byly jedničkový. Takže rookie pro Anaheim Ducks, Hampus Lindholm, podpisovka, update, tak kartonek a Philadelphia Flyers, řadovka. Zatím tyhle ty slabší. Řadovka New York Rangers, řadovka Chicago, tady update, Jonathan Bernier na score, tady pro New York Islanders podpisovka, Hot Rookie, Brock Nelson, score update, Hot Rookie, krásná podpisovka, sice samolepka, ale designově hezký. Tady kartonek, řadovka pro St. Louis Blues. Tak, tady poslední si balíčky, ty dva silnější se nechal nakonec. Takže Detroit, Toronto, tady update pro Colorado, Maxim Talbot. Tady je Rookie Selection Victor Fast, limitace 249 pro Edmonton, sice obě dvě barvy stejný, je to limit 160 z 249, podpisovka Victor Fast pro Edmonton Oilers. Tady má malinko růžek, koukám, ale není to nic hroznýho. Edmonton vlastně stejně, tak to je v pohodě tohleto. Škoda těch stejných barev teda, někdy bývají rozdílný. Victor Fast pro Edmonton. Vlastní karty a tady Martin Brodeur na řadovce. Tak a teď ty dva poslední balíčky, ty silnější. A něco máme. Já zkusím se zhradu takhle. Takže řadovka pro Ottawu, pro Detroit, Toronto, tady pro Carolinu, v updateu ještě ve verzi Gold, Nathan Gerbe. A teďkon pro Anaheim Ducks, Frederik Andersen, na nádherný, co to je, Dominion, jo, Dominion, Perlas Patches, jo, Hardsign podpisovka, Frederik Andersen, Perlas Patches, limit 10 z 50. Jsou tam 4 barvy, dá se říct, 4 asi, limit 10 z 50 pro Anaheim Ducks. Nádherná karta, Hardsign podpisovka pro Anaheim Ducks, Perlas Patches, Frederik Andersen. 4 barvy. Tak, to je krásná karta pro Anaheim. Tady je teda ta update, řadovky. A úplně poslední balíček. Taky něco máme, tak zase jenom zezadu. Tak, Montreal řadovka, New York Islanders řadovka, Carolina, tady Tyler Seguin na updateu,
A poslední hit tohohle boxíku je pro New York Islanders Mammut Ryan Strom pro New York Islanders rookie limit 23 z 25. Takže to není to základní, to je goldovka myslím, to základní je 50ková, tohle je 25ková, je tady krásný prime, krásný šef, bílá modrá, Mammut Ryan Strom pro New York Islanders. Limit 23 z 25. Já myslím, že tenhle boxík, ten asi nedokáže zklamat nikdy, začátek teda vypadal vítně, tam byly jenom ty stejné updaty. Já to tady zkusím trošku rozhodit. Přece jenom těch hitů, tady je vidět, že těch hitů je tam fakt hodně v tom boxu. Jsou v tom ty rookie anthology super úplně. Teda budou ty hlavní. Tam byl nějaký prism verze v těch updatech, hot rookie. Takže tady je směs těch hot rookie, prism updateů. Tady je prism verze. Hot rookie, updatey golf updateů, tady je second updateů. Tak a tady máme ty hity tohohle boxu. Myslím, tohle box fakt celkem slušný plnění. Limity byly nízký, takže tady je limit 81 pro Edmonton Oilers, Taylor Fedun, Titanium, rookie. Potom tady byla rookie podpisovka pro Anaheim, Hampus Lindholm, na podpisovce Prism. Potom tady byla podpisovka Hot Rookie, Brock Nelson pro New York Islanders. Potom Edmonton, Victor Fast, rookie podpisovka, rookie selection, limit 249. Tady krásný hit pro Anaheim Ducks, Perles Patches, Frederik Andersen, čtyřbarevný patch, limit 10 z 50. A poslední hit, co přišel, byl tady ten Mammut, Ryan Strom, limit 23 z 25, nádherný prime pro New York Islanders. Tak, to je z tohohle boxu všechno, jdu to nahrát a hned se vrhneme na poslední box, na ty Crown Royale.